Dobrý den, rád bych vám představil inteligentní nabíječku baterií IBC7500B. Nabíječka je vhodná pro veškeré běžné typy autobaterií s napětím 12 a 24 V v rozmezí kapacity 10 až 240 Ah. Nabíjí standardně olověné iglové baterie, včetně bezudržbových typů MF a typů VRLA. Nabíjení baterie probíhá v plně automatickém režimu. Maximální nabíjecí proud je 7,5 ampéry. Nabíječka ale sama rozpozná nejlepší režim úrovně nabíjení a může využít až jeden z 8 přednastavených úrovní nabíjecích charakteristik. Za zmínku stojí například režim resuscitace, to znamená, že pokud je akumulátor extrémně vybitý, tak nabíječka používá omezený nabíjecí proud, dokud nedosáhne akumulátor bezpečného napětí. Následně umožní rychlejší nabíjení. Další velkou výhodou tohoto typu je, že lze sledovat celý proces nabíjení pomocí chytrého telefonu. Po instalaci bezplatné aplikace Bluetooth Check and Charge do telefonu lze nabíječku ovládat a sledovat celý proces nabíjení. Tato aplikace je dostupná zdarma na App Store nebo na Google Play. Další výhodou této nabíječky je uchování dat automobilu při výměně baterie, kdy lze nabíječku využít dočasně jako zdroj energie pro elektroniku v automobilu. Tomuto módu se říká SMPS. Ale pokud nebudete využívat chytrý telefon, tak lze vše velmi jednoduše ovládat pomocí tlačítka MOD a sledovat vše na LCD displeji. Nabíječka je vybavena kabely, které mají jak svorky na okamžité připojení baterie. To je tento kabel. Tak má ještě další typ kabelu, který lze trvale připojit k autobaterii pomocí těchto konektorů. A tu baterii udržovat v stále nabitém stavu. Koncové kabely jsou na druhé straně zakončený konektorem s pojistkou, který lze jednoduše připojit k nabíječce a zajistí se pojistkou. Tím pádem vlastně můžeme jednoduše koncovky měnit, aniž by došlo k nechtěnému zkratu. Nabíječka je voděodolná, má specifikaci IP65 a navíc ochranu proti přepolování, zkratu a přehrátí. Po zapnutí nabíječky do sítě mám problikný displej. Napětí na svorknících je 0 V, to znamená, nejsou připojeny. Připojíme na baterku, kterou chceme nabít. Zobrazí se nám symbol auta, to znamená, je to auto baterie 12 V. Tady se nám ukáže aktuální nabíjecí proud je 5 A. A zde nám symbol baterie zobrazuje pomocí dílku, že se autobaterie aktuálně nabíjí. Celý proces lze sledovat i v aplikaci pro users. Jedná se o aplikaci Check and Charge a vidíme na ní aktuální hodnoty. Na 14 V je aktuální napětí, který je na svorkovnici, dobíjecí proud je 3,66 A. Baterie nabitá z 80%. Zajímavou funkcí této nabíječky je ještě jedna věc, a to, že lze nabíječku použít i jako 12V zdroj místo autobaterie. Používá se to například při výměně baterie u auta, kde se nemůže odpojit baterie, aby se nestratily aktuální data. Tento mod se aktivuje tak, že se dlouze podrží tlačítko MOD. A vidíte, že tam nabíhá hodnota proudu a dále je vidět, jaké je aktuální napětí na svorkovnicích. To je 13,6 V. Takže v tuto chvíli je na svorkách toto napětí. To je asi k nastavení vše a děkuji vám za pozornost.